The world of men is ending. V dalším díle našeho seriálu Jak se hraje se společně podíváme na Middle-earth Shadow of War a zejména jeho hlavní novinku, kterou je dobývání pevností. Na to bude samozřejmě potřeba velká armáda. Zapomeňte však na pomoc hraničářů, rohanských jezdců nebo snad vznešených elfů ze severu. Verbovat totiž budete přímo v řadách nepřítele. Nově ukovaný prsten totiž propůjčuje Talionovi mnohé schopnosti a jednou z nich je také možnost ovládnout skřety, kteří se stanou vašimi spojenci. Podobně jako v jedničce vyhledáváte nepřátelské kapitány, které můžete zabít a získat tak cenné vybavení, nebo daného velitele přetáhnout s pomocí prstenů na svou stranu. Relativně rychle se vám tak podaří vybudovat armádu čítající vyšší desítky jednotek. Samotná mise, ve které dobývání probíhá, je pak tím zdaleka nejlepším, co celá hra nabízí. Vše začíná scénou před pevností, kde Talion, respektive Celebrimbor, vydá rozkaz k útoku a vaše jednotky se rozeběhnou proti hradbám. Samotné dobývání je skvělou válečnou hřavou, která mnohdy připomíná slavné bitvy z filmového Pána prstenů. Pevnost se promění ve směsici mihotajících se postaviček, které se vzájemně rubají na život a na smrt. Malé skřety likvidují obři po dvou, obry z palcáty zase čas od času spraší ohněm poletující drak, kterého ostřelují skřeti s kušemi stojící na střechách. Příběh Shadow of War je zbytečně rozvláčný a s četnými odbočkami, z nichž jen některé jsou zajímavé. Je pravda, že nakonec má příběh docela zajímavý náboj, ale cesta k finálnímu rozuzlení je zbytečně plytká a ukecaná. S celkovým nádechem příběhu souvisí i vaši nepřátelé. Skřeti jsou v Tolkienových knihách a posléze i filmech vyobrazeni jako krutá a nechutná stvoření. Shadow of War ji ale reflektuje jako zábavné kumpány, kteří dobře znají vtipná zákoutí sarkastických hlášek a úsměv na tváři jim také není cizí. Díky tomuto nepovedenému příběhu a dalším věcem se Shadow of War stává spíše obyčejná fanouškovská fikce, nežli nějaké oficiální rozšíření univerza. Ve výsledku tak bude záležet především na tom, jestli vás hra prostě chytne, a nebo ne. Je pravda, že má značné mezery v příběhu, občas zazlobí ovládání a je dost možné, že se v záplavě různých aktivit doslova utopíte a Shadow of War vás přestane bavit. Na druhou stranu má ale hra své zbraně, jak si vás udržet. Stálý přísun skill pointů, dynamické prostředí Nemesis systému a obrovská masa aktivit, jejichž množství vás sice může odradit, ale pokud vás hra pohltí, budete rádi objevovat skrytá zákoutí světa i samotného příběhu, který vyplňuje mezeru mezi Hobbitem a Pánem prstenů. Pokud vás učaroval svět Pána prstenů a jste schopni překousnout trufalost, s jakou si autoři překrucují příběh, schutí do hry. Sice to není taková sláva, jakou jsme možná po skvělém antré jedničky očekávali, ale pořád je to nejlepší volba, pokud si chcete zahrát něco kvalitního z prostředí Středozemě. Oh.
Pokud si Middle-earth Shadow of War koupíte v našem internetovém obchodě X-Zone, dostanete jako dárek stylový otvírák v podobě elfského kovářského kladiva a pět kartičků z Galadriel a také jeden prsten moci. Tedy samozřejmě jen jeho repliku, rozumíme si.